On prostě vypadá brutálně jak namakaný El Primo, kámo, když jde. Pojď, pojď, pojď. LOL, jak jsem si hodil k sobě a trefil jsem jí. Hej, Spajku. No, co je? GROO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 
Brawl Stars! A dnes tu máme novou postavu Groma. Sneak peek, budeme se na něho kouknout, jaký má staty, vyzkoušíme si ho ve hře a taky si řekneme, jak ho budeme moci získat zdarma a ještě nějaký věci okolo té challenge. Takže pleskněte sem like, pokud se vám video bude líbit. Děkuju moc za sledování, děkuju moc, že dáváte odběry, že mě podporujete, koupí merče a vším, že jste prostě tady komunito. Děkuju vám moc a já jsem pro vás připravil tento následující nový sneak peek, tak si ho pojďme společně užít. Let's go! OK, a jsme ve hře, jinak kdyby to ještě někdo nevěděl, tak toto je special aplikace přímo od Supercellu, kde mám jako já tvůrce přístup, abych vám mohl právě dělat tady tyto dřívější videa. Díky tomu, že jsem content creator a že používáte kód Destrop v shopu a podporujete mě tím, děkuju všem, kteří ho tam máte. Tak tady máme teďka 3 v duelu, ale to byl sneak peek včera, pokud jste ho neviděli, tak se koukněte. Nicméně dnes nás nebude zajímat mod, ale dnes nás bude zajímat Grom. A Grom je tady, dámy a pánové. Damage dealer, epická postava a zatím nemá skin, ale zajímavý je, že on mluví prostě jenom... Tak ale většinu je tam přes vysílačku. A zde jsou jeho staty. 4500 životů, to už jsme si říkali u Brawl Talku. Pokud jste neviděli Brawl Talk, tak se určitě podívejte, protože je tam toho teďka strašně moc novýho. Damage 1500, long range, OK. Reload speed slow, uvidíme, jaký to bude. No a jeho účko dává 2500 a plus ještě 50 damage. A je to ještě na podle mě větší long, než jako long u normálního ataku se píše. Ale budeme si ho vyzkoušet do tréninkech a potom proti prostě hráčům, takže teďka, ale čím začneme? Gadget. Watchtower. Grom ejects a watchtower from his Grom bomb that gives all allies sign in bushes over a large area. The watchtower slowly loses health over time. Jsem zvědavý, jak to bude vypadat, protože nevím, co si pod tím mám představit, jestli jako ten watchtower, prostě jako ta věc, tam za nima půjde a ukáže a že to bude jako mizet. Uvidíme, možná to bude jednodušší, když to použijeme přímo ve hře, protože upřímně vám řeknu, u tohoto gadgetu. Chápu to, že je ukáže jako v keřích na velkou vzdálenost, ale ten watchtower, jestli je to ta věc, kterou háže, I don't know. Nicméně, první star powerka, Grom... nebo takhle, Foot Patrol, when Grom Super is fully charged, nebo je super, jak, když má prostě super načaržovanou na maxku, tak má prostě 15% víc movement speed. Což je fajn, když ho můžete prostě potom házet účka nebo klasický útoky, ale ještě tu máme další a to je X-Factor. The split from Grom's main attack deals up to, 30% extra damage at max distance. Takže... S touto star powerkou prostě budete dát o 30% víc damage na maximální vzdálenost jeho main ataku. Nejspíš to bude tady ta malá věc, kterou má před sebou, protože to, co bude házet, je potom tady. Půjdeme si ho vyzkoušet do training cave. Ještě jedna věc, chtěl jsem vám poděkovat všem, kteří jste dorazili na mečer v mobilních hrách, ať už to bylo za mnou nebo za klukama ze Sampy a podpořit je tam, jak víte, tak jsem ambasadorem Sampy. Bylo prostě super, že jste dorazili, že jsme dali fotku, pokecali a fandili, i když prostě opatření byly, jaký jsou. Ale jenom jsem vám tady chtěl říct, že prostě kluci ze Sampy, Lodon, Kepo, Kaja jsou prostě borci, protože to, co dokázali za celý rok, je za mě neskutečný jako český tým, jako myslím do zahraničí, protože vy si pamatujete, že jsem komentoval PSG Cup, kde skončili v top 8 týmech z celé jako Evropy a hráli tam proti Reply Totems, kteří teďka byli na World Finals v top 4 v semifinále a kluci předtím s nima hráli vyrovnaně, což je neskutečný, to byl ten italský tým. Potom kluci za rok byli první v Ostravě na Cupu Brawl Masters top 4 v kvalifikaci proti SK Gaming, kteří jsou normálně taky na World Finals a ještě měli i 4x tiebreaker do těch Mountly Finals a mohli by se potom dostat na ty postupové místa do World Finals, což je prostě hustý. Za celou dobu měli nejvíc bodů, i když bohužel skončili druzí a jsou více mistři na mečer, tak se nezadařilo, ale já věřím, že příště to půjde. Já
za kluky, prostě budu stále stát za něma a věřím, že jim to potom půjde i do budoucna a můžete se těšit na nějaký budoucí videa. Budu moc rád, když půjdete na Instagramy naše a poklikáte tam srdíčka na ty naše fotky z MČR. No a uvidíme, jaký video s klukama bude příště. OK, jdeme na to, dámy a pánové. Tady ještě načítací loading screen Brawly Days, ale už bude i Year of Tiger. Tak já jsem zvědav, já jsem za něj ještě nehrál, je to úplně moje poprvé za něj. On prostě vypadá brutálně, jak namakaný El Primo, kámo, když jde. OK. Wow, OK, tak to je hodně velká vzdálenost, to jsem si myslel, že je menší, jak to předtím ukazovali na tom Brawl-tolku, že je to třeba tolik, tak tohle je hodně. To zkusím napřed tady takhle hodit do buše. OK, takže jak vidíte, lítá to prostě na všechny čtyři strany, jako by prostě na 12, na 3, na 6, na 9 hodin, když si to představíte jako dokola. A dá to takhle damage? Ne. To bude dávat damage asi jakoby jen jednou, OK, takže když to prostě spadne, ono to proletělo přes ty ostatní, jo. Jo, ono to může takhle hitovat víc naraz, OK, tak to je zajímavý. Zkusíme gadgetu teďka. Aha, aha, on položí takovou turetu, jasně, a tady vidíme do toho keře, tak to je dobrý, kámo. Na takovou velkou areu uvidíme všechny v keřích, tak tohle je dost zajímavý, tohle je dost zajímavá gadgeta, to jsem si nedokázal představit, že to bude jakoby takováhle tower, jako watchtower, jako prostě na hradě, když máte. OK, to jsem si právě myslel, že něco tam bude jinýho. Nicméně teďka jdeme vyzkoušet ještě ultimátku, která by měla ničit stěny a dávat ještě větší damage, tak jdem to zkusit. Wow, ještě to odhazuje aj, ty krásu, tak tohle je dobrý, počkejte. Tak si to rychle, hodně rychle to načítá, když to hitne jako hodně, hodně enemy. Nicméně jdem to vyzkoušet ještě třeba tady do stěny to hodit. Ty kráso to je, a tady to zničilo dvě ty. Zkusím dát doprostřed, jestli to zničí. Ne, tady to jen dalo jenom jedny, ale kámo, tak tohle je brutální. Už podívejte se, jak to tady zničí v obě dvě ty liney. Tohle bude damage jako prase, 2,5 litru, ještě to odrazovat, ničit stěny. Moment, moment, ještě jednu satisfying věc, doufám, že to bude satisfying, tady uděláme. A to je to, že to dám sem. Jo, ono to ničí jenom tu první stěnu, OK, já myslím, že to rozdrtí úplně v obě. Nice, tak tohle je zajímavý. OK, a teďka nás čeká dost zajímavá věc. Já totiž mám tu gadgetu a vzal jsem tady mapu, která má uprostřed úplně obrovský, ale že, ale to trefování bude těžký, to budete muset jako dosti, i když, no budete muset prostě mířit, bude to zajímavý si s tím potom pohrát, nicméně tady je obrovský cache a já mám tu gadgetu, že jo, jasně, dobře, jak, na jakou dálku je tohle, pojď, lol, jak jsem si hodil k sobě a trefil jsem jí, tak tohle je dobrý, to, pozor, tady je pingvin. Tohle je dost dobrý, hej, zatím je tam postava megabový, samozřejmě jsou to boti, jo, nevíme, co ještě od toho budeme čekat proti normálním těm, ale jdeme se kouknout rychle na střed a jdeme vyzkoušet tu, jo, jasně, tady je někde bull, tak se tady mlaďte se tady, plesk, trošku jsem dostal lag z toho, jak se tady otevřel celý ten keř, no a momentálně to nemůžete vidět, protože zde je pan Feng. OK, jdeme hnedka na střed, tady potkáme Maxku, uvidíme, kolik jí nasypem damage a je to přesně nula. OK, ale jo, já musím dát dokonce 4 hity do ní, abych ji sundal. Dobrý, ale teďka jsem věděl, že poběží tam, takže jsme ji zvládli. Jinak tu minulou hru jsem vám nemohl ukázat konec, protože tam byl Feng a toho mám ještě zakázaný ho ukazovat. Kámo, jak jsem porodili toho Spikea tady. LOL. Tak tohle bylo dost dobrý, jako ta, jak útočí na tu megadálku, což vlastně víte, kam to až dohodím, tak to je dost hustý, jako. Jako sorry, ale tohle je skvělý, já tady obejdu tu. Zatím to teda pěkně laguje, když používám tu gadgetu, jo? Zatím to teda jako je celkem úlet. OK, dobrý, tady se mi sundal. Ale ten vision, já to zkusím ještě jednou, jestli se mi to lagne ještě jednou, ať to když tak potom můžu přímo na Brawl reportnout, jo. Jo, seká se to brutálně. Budu to muset ještě reportnout, aby to fixli do té doby, než bude normálně na oficiálních serverech. Ale keř to zničí celý, to je dobrý, to je dobrý. Dobrý, takhle jsem jí sundal a já vidím i toho posledního bota tam, který si myslí, že ho nevidím, ale jo, už mi to zmizelo, sakryš. Takže to budu muset zvládnout bez toho, nicméně tady to zkusím, aha, dobrý, on tam zrovna došel. On tam zrovna došel, což není vůbec dobrý. Kamo, kde je? Jo, tady je. Kamo, jestli mě sundá bull bot, tak to bude hodně velký trapas. Ajajajaj. Dobrý, ne,
tady je ten, ta voda! Že jsem ho odhodil, jo dobrý, bod se bojí, tak díky tomuhle tu hru nejspíš vyhraju, protože jsem to tam mega podělal a nevšiml jsem si toho, že tam je ta voda, čumil jsem se úplně jinam. Kámo, ale jakoby, je to takový, že budete muset aimit, no, potom na vyšších pohárech, hele kámo, tak nazdar, nazdar! Je to dost dobrý, je to dost dobrý. No a jak budete moct Fanga získat? Dámy a pánové, bude to, dá se říct, jednoduchý, protože challenge s Fangem, kde budete muset vyhrát 9 zápasů, tak je 23. prosince, jeden den před Vánocema. Takže na to buďte ready, ať si uděláte čas, ať tu challenge vyhrajete, ať máte epickýho brawlera zdarma. Pozor, budete moct dokupovat pro hru za jeden gem. Když tam bude 9 výher, tak tam nejspíš budou 3 různé mapy, 3 různé módy a na těch budete muset dát 3 viny. Myslím si, že to bude 3v3, takže je dobrý to zase zvládnout s někým prostě v týmu s kámošema, aby se to nehráli s randomákama. A jak říkám, dá se dokupovat za jeden gem a podle mě to tam půjde dokoupit tak 3x. A myslím si, že 2 prohry na 3x, nevím. Možná to bude prohra za jeden gem. Myslím si, že minimálně 4 pokusy budou navíc. Určitě 3 pokusy navíc, takže když budete mít těch pár gemů, tak to na to můžete prostě dát a utratit to. Takže jo, dámy a pánové, já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, tak tam mějte like. A za Groma si zahrajeme možná ještě někdy před challenge, když se sejdeme. Ale jinak nás bude čekat až na tu challenge. Dámy a pánové, pro dnešek to bude všechno. Pokud se vám video líbilo, tak tam pleskněte like, určitě mějte zakliklej i odběr. Strašně moc vás se dívá bez odběru, je to zadarmo. Budu moc rád, když si založíte účet na YouTube a zakliknete červený tlačítko odebírat. Je to fakt zadarmo, i když jste na televizi, i když jste na počítači, i když jste na telefonu, všude. Budu moc rád, když se přidáte, protože hodně z vás se dívá opravdu bez toho odběru. Děkuju vám moc za sledování, díky moc, jestli si koupíte cokoliv z nového merče, který je na shopu. A jo, uvidíme se u dalšího videa. Mějte se hezky. Ja. Ciao, ciao.